Zdravím vás, přátelé, energie s námi a dnešní video je možná jedno z posledních, které nejsou placené. Donutil mě k tomu zvedání telefonu a odpovídání na otázky, jak se solární střechou a podobně. Chápu, že některé komentáře, které mi tam zavnívají, jsou přímo od firem, ale od podstrčených lidí. Jako se to děje tady teď ve válce, tak se to děje těch, kteří chtějí dělat solární střechy, ale v podstatě nemají kapacitu lidí, nemají pomalu panely, nemají nic. Nic proti ním, jenom prostě sledujte i komentáře pod videama, co tam kdo píše, abyste trošku věděli. A samozřejmě nedivím se, že to ty lidi bolí. Že tady na tom cvičišti na Čachrově, dalo by se říct, to je opravdu cvičiště. A v takovýchto podmínkách lze v podstatě dát, a už mi teď jede 19 kW za hodinu. Neříkám, že když je takhle pod mrakem, tak mi jede jenom 12, ale já jsem se dostal na 19 kW. A nepotřeboval jsem dotace, nepotřeboval jsem v podstatě nějakým způsobem firmy, šikovného člověka, který mi poradil. A je možnost prostě fungovat. Jsou čtyři nohy u židle. A ty, když máte pevně složený a pevně zapasovaný pod ten sedák, tak vás to z toho sedáku nezvrhne. Jedna z těch noh je v dnešní době, jestliže je dneska 16. března, tak už v Evropě se válčí a určitě víte, co se děje s energiema. Takže první věc, která by vás měla přesvědčit, je o tom, že nikdo se o vás nepostará. Podívejte se na Ukrajině, jak to je, ale pokud bude válka všude, nebo pokud budeme chudí všude, tak se spíš bude krást, než aby se o vás někdo staral. Podstata je taková, že je možnost v podstatě si dneska ještě za nějakých pár korun, by se dalo říct v poměru toho, co kam postupuje ale energie, sehnat něco, co vám může třeba spravit den a co vám opravdu může pomoci. Já nejsem nabízeč panelů, prosím vás, nejsem nabízeč střídačů, jsem jenom, a teď už to dělám fakt naposledy, informátor toho, že pokud budete doma sedět na prdeli a máte v bance 50-100 tisíc, tak jste blázni, protože za 2-3 roky tam budete mít z 50-40, ze 100 tisíc 80 a hodnotu nebudete mít žádnou. V čem budete mít určitě hodnotu je to, že nějakým způsobem tyhle ty různý panely, co budete mít doma a když na to nemáte střechu, tak já jsem si sem přivedl kabel. Přivedl jsem si sem 200 metrů kabele, samozřejmě amperák už řekne, ty vole, to bude mít ztráty, to je v prdeli. Ale podstata věci je, že tady od toho svého domečku jsem si přivedl kabely sem, napíchal jsem tu další panely, třífázový kabel a už mi to tam valí a minery už jedou, jak potřebujou a jedou na sluníčko. Takže podstata věci je taková, že vy třeba nemusíte mít minery, nemusíte topit minerama, protože ono to do roka může kleknout, může se s tím stát cokoliv, nebo to zase naopak může vystřelit. To už je to riziko, na to se neptejte, to neřešte. Riskujete už jenom to, že jste se narodili. Ale podstata věci je ta, že jestli máte na účtu přebyteční prachy 50 litrů, tak jste schopni s těma letíma komponentama se dostat za 50 tisíc na nějaký 3,9 kW, který vám pofrčí. A tyhle ty komponenty a všechny ty věci jsou schopný vás se za 2 roky zaplatit, jestliže ty panely dneska už mají možnost fungovat 25 let, ještě při 80% výtěžnosti, tak vy budete 18 let mít někde ostrovní systém, který nebude, nemusí být, ale může být. Poradím, jak se dá zapojit ČEZu a nemusí. A zároveň nebudete tam mít vidět ani přetoky u ČEZu a podobně. To všechno jsem se naučil. Já truhlář, já barbar, já, jak to tam píšete, fušer. A já, to jsem já, ano, ano, ano. Ale spousta z vás nemá ty podmínky, že byste si měli uhlazenou střechu a tak dále. Takže já vám říkám, puste se do toho, protože další věc je elektromobilita, která se řídí a pro blackouty. A další věc je to, co se týká
vlastně samotných zvyšování energie a války. Ať se vám daří.